Zdár pozemštění, tady je Jirin.cz a já vás vítám u 6. dílu tutoriálu ze hry Car Mechanic Simulator 2014. Takže co nás tady v tomhle díle bude čekat? Takže především na začátku zkušební jízda, kterou jsem si dovolil zrychlit jako v minulém díle, protože je to takový nezajímavý a já strašně neumím řídit a žádný závodní hry mi nikdy nešly, takže by vás to asi nudilo k smrti. Navíc jsem se tady musel vrátit, protože neumím prostě zabrzdit na takovým obřím obdélníku, prostě nejsem toho schopný tam zabrzdit, no. A vyšlo mi to až na druhý pokus a to bylo těsný, no. Potom tady vůbec netuším, neumím zatáčet, no já jako vůbec netuším, jak to vydedukovali, co je špatně na tom autě, ale tak budíš. Tak, a teď se dostáváme k samotnému předělávání auta, upravování a opravování auta. Takže, koukneme se do motoru asi. No, je docela zrezlej, no. Tak tady je ta předvodovka, ale počkat. Ta nevypadá, že je zničená, ale možná bude něco zničeného v ní, protože nikde tady okolo nevidím nic, že by bylo zničený. Asi to budou... Motor jsem teda ještě nikdy tady nerozdělával, ale podle mě to v něm chyba nebude. Tak ní musím kousek sundat, no. Že budu muset rozdělat. Asi. Ale to můžu jenom, když sundám ty kola, no. Že by brzdy možná. Kouknem se na brzdy. No, to vypadá docela dobře, no, ale tak je sundáme už. Když nic jinýho. Tak, tady to, já nevím, jak se sundávají ty hřídele z toho, bych mohl. Aha, ono to jde normálně, no. Tak to nevadí, tak to jsem udělal zbytečně, že jsem sundal ty kotouče brzdový asi. Ale musím ještě si dojít k druhému kolu asi. Jak na to tak koukám. Takže druhý kolo ještě. Druhý kolo sundám. Tak, odmontuju pěkně pět šroubů zase. No. Už tady dělám tolikrát, že mě z toho normálně už bolí hlava. Když to musím otáčet, tak kouknem se zase na brzdy. Vypadá je taky docela dobře, no. Ale tak co? No, odendáme druhou. Tak. Teďka by to už, jo, tamhle ještě startér, no, budu muset sundat startér motoru. Tak. Sundáme si tady startér. By nám to šlo odmontovat. Převodovku. Tak. Ono je to jako docela velký kus železa, ta převodovka, to jsem si nikdy nemyslel. I když tady je to takový jako zjednodušený, si myslím. Ty motory. Docela hodně toho tady chybí, si myslím. Je to takový, aby to mohli hrát i děti, jako jsem já. Aby se v tom tolik nestratili. A tamhle ten kroužek je takovej trošku poničený, no. 13%, to se musí vyměnit nebo opravit. Tenhle je taky, tenhle je dobrý ještě. Ještě pod tím něco je, to nevím. No, tak ten je taky pěkně zrezlej. To nechápu, jak něco... Mezi něčím může být zrzlý a to okolo není. Tak tady to rychle opravíme. Zrychleně. Co je potřeba? Co je potřeba, to koupíme. Lalana, ne. No jo, bla. Jsem hrozný v tom hledání a nikdy nic nemůžu najít. Je takových... Takových věcí tady různých. Přitom v autě je tady, v normálních autech je takových druhů, ještě nevím, jak se v tom ty mechanici můžou vyznat. Já se tady nevyznám pomalu ani v těch normálních součástkách. Tady jsou všechny stejný a oni tam mají ke každému autu jiný. No jo, budou to mít nádherný takhle. To bude krása. Tamhle jsou ty šrouby nějak divně daný, že jsou dva hnedka vedle sebe. Možná se mi ten zdá. Tak. Dáme tam nějaký kroužek ložiska.
takový velký, no to jenom nacpem prostě převodovku. Se šroubujem. No. A to je asi skoro veškerá práce, no. Teď už stačí jenom tam dát starter. Starter, to bych zase se musel potom líst. Kdybych na něj zapomněl, tak starter je tam nahozený. Teďka si vylezem z motoru, našroubujem všechno, ty hřídele a kola a brzdy, co tam chybějí, co jsem vůbec nemusel odmontovávat brzdy. Ale tak vždycky je dobrý se možná procvičit oddělávání a přidělávání brzd. Tak našroubujem velkým šroubem, dáme brzdy. Tak brzdový destičky. Tak to jde docela blbě to tam dávat. No. Brzdový trmen. Přišroubujem. A už stačí nandat jenom kolo. Tak. Má docela pěkný kola na to, jak je to vevnitř zrezlý teda. Všichni mají lítý kola. Zatím jsem tady neviděl žádný auto s těma obyčejnýma kolama. Ani ty plechy nemají pobouchaný, to je taky docela jako zajímavý. Že normální auto většinou je zrezlý víc zvenku než zevnitř, no ale... Tak co ono? Se prostě starají jenom o to, jak vypadá zvenku a... Uvnitřek se lidi moc nestarají, no. Dáme tam ten třmen. Zašroubujeme ho tam. Jestli to půjde? Jo, půjde. Taky co by na tom nešlo, že jo. Dáme tam kolo, no a to je asi všechno, co jsem v tomhle díle jsem chtěl ukázat. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte lajky, komenty nebo odběry a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím, čau. Žijte blaze.